Stále nemohu věřit, že jste tady se mnou. Jak jste se to vůbec domluvila? To vám neřeknu, to je tajemný. A nebojíte se, že si se mnou zadáváte? Já jsem šťastná. Je to jako sen. Ale skutečnost je docela jiná. Váš otec je generálním ředitelem. A já? Myslíte, že bych proti vůli otce nedovedla prosadit svou? Ona musí vždycky dělat to, co já chci. Já prosadím vždycky svoji. Děti, já jsem tak šťastná. Protože Lola žádlí. Ona je tak žádlivá. Ať žije. Tedy za korunu dostal? Za korunu dostal. Vyhrála. Tak co si přeje, slečinka? Bomboniéru? Harmoniku? Můj námořníček. Budu mu říkat Lexa. Hm.